Já ti nemůžu ukázat. Nám to ukáž. Tam to ukáž. Ne. Já kulhám kvůli tomu tam. Tak já si dám broskovou. Brosková, tu já mám nejradši. Matěj, Broskovou, tu já mám rád. Děvčata, Já pomiluju že je Brosková, trápí srdce mé. Popijte to, ať můžeme si nalívat. Však my se do toho nalíváme. Nalíváme víno. Děkuju. Rád jde něco smět. Poslední večer byste měl pořádně zakalit. No fuj! Mňam jak to máme, ale vedle je lepší. Jo? No, dej to, já to vidět. V těch trenkách něco má, A zase nic, co? Je tam tma. Má díra. Lety na mě tu. Dej to dňa. Není flaška, tak. Dej to. To je sladký jak cece, kurva. A jdeš ráno na svah. To je kompot, no. Co to je pole? Ježíš, Matěj nemá oči, Matěj nevidí. Ježišmarja. Za chvilku ne, to oslepne. Daj ty pojď. Ale ano, Matěj musí napodobit Jiřího. Bráděj, to dělá vždycky takhle. Já to fakt, on to tak dělá. Až tě musíš bublat do toho. Děj. Ale on to fakt tak dělá, jako že víc, jako. Hej, ale ty se hudník není, jo. To je lepidlo, fuj. Tak si dones tu směvici tam ještě Co to je hovno, nešel. fakt. To na to je... Moje je tady taky pod postelou. Nechcete hrát ty macháč? Já myslím, že oni ve Živý. Asi dej si. Krupím to. Jo, to je kamazený brosko, je fakt? Já si jdu, zavaření. No horší nedá. Horší než včera už to nebude. Patriku, můžeme hrát. Postav si před sebe ten litr a půl a nalívej si, dokud ho nedopiješ. Tak to po mně nechtějte teda. Už to nechci, fuj, je to hnusný. To je tu kříček, no. To je, tak je to sladké. Už se dopím. No a je to. Je to. To bylo řečí. To bylo strachu, že to povedli. Tak si nájete, ať to...